Tak my už jsme na letišti, ale ještě neletíme domů. Ano, přesně tak. Tak to končilo moje poslední cestovatelské video z Istanbulu. Pokud jste ho neviděli, tak se určitě mrkněte, protože se tam můžete dozvědět spoustu zajímavých informací a zažít s náma nevšední zážitky, ale teď už... Vítejte v Kapadokii! Wow! To je bomba! No a kdyby cestování bylo takhle jednoduchý, tak bych skákala jako divá. Ale bohužel, musíme se vrátit zpátky na letiště. My jsme se rozhodli pro letadlo, protože Turecko je docela velká země a vzdálenost Istanbulu do Nevşehiru je zhruba 750 km, což by autem dělalo zhruba 8,5 hodiny. Auto jsme ale neměli a půjčovat si ho jenom kvůli tady tomu výletu jsme nechtěli, protože jsme tam chtěli být jenom na 2 dny, takže jsme nechtěli ztrácet čas, ale určitě by to mohl být velmi zajímavý road trip a cestou byste mohli vidět taky něco hezkýho, třeba Ankaru. No a my se tady z toho krásného slunečného počasí dostáváme do úplně naprd počasí, což jsme vůbec nečekali, protože nám hlásili docela hezky, ale když pilot ohlásil turbulence, tak jsme si začali říkat, že asi úplně pěkně nebude. No a tady už vidíte letiště v Nevşehiru, což je úplně taková malinká budka, kterou projdete a jste venku. Při přistání blesky křižovaly oblohou, tady se mi jeden podařilo i natočit, tak se vám to tady úspěšně zmrazilo, abyste si ho mohli taky vychutnat. A no, co se dá dělat, prostě nebylo zrovna moc hezky. Naše cesta z letiště trvala zhruba 45 minut a jeli jsme taxíkem, zaplatili jsme 40 euro, což je docela dost, ale prostě taxík. A naspátek jsme si nechali objednat takový luxusní autíčko a to nás stálo o dost míň, asi nějakých zhruba 28, já už si přesně ty ceny nepamatuju. Takže vám doporučuji si vždycky s ubytováním domluvit nějaký odvoz, protože právě oni nám pomohli a značně jsme díky nim ušetřili. No a my se teďka už dostáváme do městečka Goreme, kde jsme bydleli ve skalní jeskyni. My jsme se hnedka po příjezdu vydali na balkón, protože jsme chtěli vidět bazén a ten nádherný výhled. Bohužel v noci to kamera úplně nevezme, takže voila, abych vás neochudila i o tady ten záběr pěkně hezky zasvětla. Byla to doopravdy nádhera, všude vidět ty skály a městečko. No a pokud jste instagramoví maniaci a máte rádi cestování, tak asi víte, co se právě v oblasti Kapadokia jezdí dělat. Ano, celkově tady to místo je známé pro tady ty penisové hory, jak my jsme je nazývali, ale také tady lítá docela hodně horkovzdušných balónů a vypadá to naprosto nádherně. No ale já bych vám teďka nejdřív chtěla ukázat náš pokoj, který máme taky teda koupený přes Airbnbčko. Je to normální hotel, jmenuje se to Kapadokia Cave Rooms, protože spíte v podstatě jakoby v jeskyni a je to hodně netradiční a zajímavý, nám se to tam moc líbilo a noc v takovýmhle hezkým hotýlku i se snídaní a s možností koupání v bazénu, který je na terase, vyšla zhruba na 1000 korun za pokoj, což je úplně super. A nebyla tam zima, čeho jsme se docela báli, kor když pršelo. Na pokoji jsme měli i televizi, varnou konvici, čaje, kávu a to vám vždycky na recepci doplnili, když došlo, takže jakoby paráda. Koupelnička byla malinká, ale našli jste tam všechno, co jste potřebovali, hlavně teda fén, protože to blázen, který si potřebuje mejt hlavu každý ráno, jako jsem já, určitě rád využije. No jak už jsem řekla, snídaně byla v ceně a my jsme toho teda taky rádi využili a naplnili jsme si bříška, protože jsme potom nechtěli moc utrácet za jiné jídlo a jelikož to byla bufetová snídaně, kde jste si mohli nabrat, co chcete, tak to bylo naprosto ideální. Výběr měli veliký a pochutnali jsme si úplně všichni. Tak my právě snídáme, Káťa nám tady nosí kupaní číšnice a ještě si dáme džus. No a po snídani už jsme naskočili do mikrobusu a s partičkou lidí jsme se vydali poznávat oblasti Kapadokie. Byl to v podstatě takový celodenní výlet i s průvodcem, stálo to 40 euro, ale byl v tom oběd i vstupy a taky doprava a celkově jsme najeli přes 300 kilometrů, takže jsme toho viděli doopravdy docela hodně a bylo to super zajímavý a náš průvodce byl extra milej. A taky vtipnej, no a samozřejmě toho i hodně věděl a uměl to pojmout takovým zajímavým poutavým způsobem, takže mně se to líbilo moc. No a tady už ho máte v celé své kráse společně s první naší zastávkou a to tady tím nádherným výhledem právě na celé město Goreme.
No a při východu slunce tady odsaď můžete pozorovat nádhernou balónovou show. Můžete si samozřejmě i let v balónu zakoupit, je to zhruba za 5000 na osobu, je to prostě super zážitek. A za 3, 2, 1 můžete vidět balóny, které nikdy nikdo neviděl, protože jsou fejkově dosazené tady do toho videa. A to z toho důvodu, protože jak jsme přiletěli, bylo špatné počasí, tak byly na druhý den všechny balónové aktivity zrušené. Je to škoda, protože i kvůli tomu jsme se měli vychutnat si ten zážitek. Samozřejmě nechtěli jsme si kupovat led balónem, ale aspoň se mrknout na to, jak to nad těma krásnýma pohádkovýma komínama lítá, udělat si nějakou fotečku. No ale to je prostě život, vždycky se nevyvede to, co si naplánujeme. Ale i tak to bylo nádherný a aspoň jsme si užili tady tu krásnou krajinu. To je hezký. Ano! No a abych nezapomněla, na tady ten výlet jsme neletěli sami, ale na letišti jsme potkali tady toho týpka, tak jsme ho přibalili sebou, aby byla větší sranda. Tak se ti tam sedí, pohoda, viď? Měli tady všude krásný instagramový zátiší, kde jste si mohli udělat fotku. Celá Kapadokie se stala velmi slavnou a vyhledávanou destinací v Turecku a jezdí sem každoročně velká spousta lidí. Komíny se začaly formovat díky geologickému procesu, který začal už před miliony let. Starověké sopečné erupce zasypaly oblast hustým popelem, který později stuhl do měkké horniny, takzvaného tufu. A přírodní síly pomocí eroze, takže větru a vody, odvedly svoji práci a vytvořily tak komíny, které mají až 40 metrů. My jsme se mezi tím přesunuli do Pigeon Valley, což je údolí holubů, a tady se díváte už na jejich obydlí, což bylo docela dost zajímavé, jak to mají rozlišené, aby našli svůj domov. No a když lidé přišli na to, že do tufu se dá docela snadno hloubit, tak si tady z těch skalních obydlí udělali normální domy, kostely, stáje, prostě všechno, co bylo potřeba. No a tady král holubů, neboli holubník, se snažil udělat dokonalej zpomalený záběr a já si myslím, že se to skvěle podařilo. No jemu určitě, nám nikoli. Však to za chvilku budete moc posoudit sami. A bylo skvělý pozorovat reakci lidí, když se tady ta kupa holubů vznesla, protože to nikdo nečekal. No a na nás reagoval tak jeden ptáček a to se fakt divíme, protože Káťa k tomu měla i hlasové projevy. Kapadokie se stala slavnou hlavně poté, co oblastí projížděl jeden známý cestovatel a když uviděl tady ty komínky, ze kterých se linul kouř a v oknech se svítilo svíčkami, tak mu to přišlo, že je někde v pohádce. Napsal o tom knihu a ta vlastně Kapadokie poté proslavila a začalo se sem jezdit stále víc a víc. No a proto jsou to tedy fairy chimneys, neboli pohádkové komíny. No a my se pomalu přesouváme do podzemního města, které se jmenuje Kaimak. Wow. Where are you from? Czech Republic. Czech Republic. Czech Republic. Yeah. Vybudovali ho Frígové, indoevropští lidé, na přelomu 8. a 7. století před naším letopočtem. Frígština ale pomalinku vymřela a byla nahrazena řečtinou. Obyvatelé byli obráceni ke křesťanství a rozšířili proto své jeskyně o různé kaple s řeckými nápisy. Tato kultura je tak někdy označována jako kapadokská řečtina. Celé město bylo značně prohloubeno a rozšířeno hlavně v byzantské éře a bylo používáno jako ochrana před muslimskými Araby, kteří tady na tu oblast pořádali nájezdy v arabsko-byzantských válkách během 4 století. Vy se teďka díváte na velmi důmyslný systém chodeb, který byl zpracován v obrovské město. Tady tyhle ty jednotlivé útvary jsou různé místnosti, měly tady kuchyň, vinotéku, obývák, ložnici, úschovnu materiálu i dobytka a samozřejmě tady byl také skvěle vypracován systém vlastně vzduchotechniky, protože tady bydlelo třeba až 3000, 10 000 lidí a bylo důležité, aby tady byl stále dobrý vzduch a i vařili tady, takže i kouř musel být dobře odváděn. Ptali jsme se, jak dlouho tady lidé třeba přečkávali a docela mě překvapila odpověď 3-6 měsíců. Doopravdy si nevím představit, že bych žila pod zemí takovou dobu a oni doopravdy ven nechodili, takže neviděli vůbec denní světlo. Ten čas tady musel ubíhat teda doopravdy prapodivně.
A chodit tady těma úzkýma malinkýma chodbičkama, ve kterých jste někdy museli jít doopravdy na bobku, tak to doopravdy není nic pro klaustrofobiky. Z naší skupinky to taky dva lidi vzdali, protože se báli. Bylo to super a škoda, že to na kameře prostě nevynikne. A naše další zastávka je... Pas! My teďka jdeme do údolí. Přesněji do údolí Ihlara, které se rozprostírá v nádherném velkém 15-kilometrovém kaňonu. Je hluboký 150 metrů a uvnitř protéká řeka Ihlara. Proto se tak také jmenuje. Celý tento kaňon leží ve provincii Aksaraj. To se půjde nahoru. Ale je lehký dolů. Wow. Podél řeky se také rozprostírá až 50 kostelů. Některé jsou dobře dochované, některé méně. A my jsme se mohli podívat jenom do jednoho, protože ty ostatní ležely na druhém břehu, který není tak bezpečný. A nebo vysoko museli bychom tam prolízat. A to nám průvodce nedovolil z důvodu bezpečnosti. No a my si to štrádujeme údolím Aksaraj podél řeky. A jdeme na místo, kde si dáme oběd. My jsme samozřejmě nešli celou 15-kilometrovou trasu, myslím, že to dohromady bylo asi 5 kiláčků, ale byla to hrozně hezká procházka, doopravdy nádhernou krajinou, takový relaxující to bylo, viděli jsme tam toho spoustu a všem se nám to líbilo. Po cestě jste také mohli narazit na různé občerstvovací a čůrací stanice, myslím tím takovýhle hezký a příjemný kavárničky či restaurace. Kuchyňka, wow. A Sunny, což byl náš průvodce, nám říkal, že i díky tomu, že je ten kaňon dosti hluboký, je tady v podstatě jiné podnebí než nahoře, tak se tady vyskytují různé endemické a úplně jiné rostliny. Také se nám všem moc líbily tady tyhle ty restaurace nad vodou, protože to vypadalo fakt krásně a i se tam najíst, i si udělat fotku by mohlo být zajímavý, ale určitě to nebude až tak příjemný, protože se tam vyskytují komáři a jiný hmyz, ale na to jídlo naprosto ideální. Tak Káťo, kam jsme došli? Do restaurace. A jdeme dělat? Jdeme hamíhat! Tak první chod je polévka čočková. A chlebíčkem. No a další chody jsem tak nějak zapomněla natočit, protože jsme měli velký hlad. Každopádně já jsem měla maso a bulgur a zbytek skupiny měl rybu a bylo to fakt moc dobrý. A jako poslední byla tady tahle ta zastávka také v provincii Aksaraj, aby jsme viděli, jak ještě žili jinak. Byla to vlastně zase taková vesnička s hlavníma dominantama, těma náboženskýma, protože tam byly kostely, klášter, pohřebiště, síň, ale také normální kuchyň a tak dál a bylo zase zajímavé to vidět. Od podzemního města byla tady ta vesnička postavená nahoře, na vrcholku a vy jste měli odsaď nádherný výhled, což bylo doopravdy skvělé. A teďka společně vejdeme do kuchyně a já se s vámi podělím o jeden z nejlepších okamžiků, který mě doopravdy od srdce rozesmál, protože byl nefalšovaný a nikdo ho nečekal. Ano, když se Káťa lekla. Jinak opět tady měli skvěle vymyšlený způsob odvodu kouře, když vařili. Měli tady takové šachtičky vytesané, kterými ten kouř skvěle proudil. No já nevím, jestli jsme to my dvě, kdo je really crazy, ale myslím si, že to spíš bude tady ten náš guide. Nikdy nepůjčujte nikomu telefon, protože ten obsah, který vzniká... Super. Stojí opravdu za to. Second one. Your name is Katie. A ještě ho nikdo nenaučil, že video je na šířku. Ano, bylo to video, ne fotka.
Myslím si, že Káťa si tady přišla jako ryba ve vodě, protože ona vystudovala historii a Kapadokie jí vždycky zajímala, takže pro ní byl sen se sem podívat a jsem ráda, že jsem u toho mohla být zrovna já. A naše vlastně konverzace byla zajímavá, protože i ona sama mě obohacovala o nejrůznější poznatky. No a pro mě samotnou tady to bylo velmi zajímavé, jak lidi vůbec tady tohleto dokázali postavit a potom v tom vůbec žít. Neumím si to v dnešní době už vůbec představit. No a už z dálky slyšíme volání Sunny Group a to jsme my, takže se vydáváme autobusem zase na cestu zpátky do našeho městečka Goreme. Viděli jsme toho spoustu, těch tras, který můžete projet a navštívit je samozřejmě víc. My jsme tady byli jenom jeden den, takže jsme si vybrali právě tady tuhletu. Samotné Goreme je moc hezké město, takové menší, nachází se tady spoustu restaurací, barů a obchůdků, abyste si mohli pořídit nějaký hezký suvenýr a taky tady mají super zajímavý místečka na focení. Je to takový dobrý biznis, ale třeba tady mezi polštáři si můžete udělat takový drone shot. Také bych vám asi městečko možná mohla ukázat i za světla, abyste z něho něco měli. Nám se tady doopravdy líbilo, nachází se tady i spoustu hotelů a většina z nich má v názvu něco caves, jeskyně, protože vlastně bydlíte v jeskyni. Jediný, co mě na Turecku tak trošku štve, je právě možná to, že se ze všeho snaží udělat biznis a třeba i to, že vylezete nad město, nahoru, na vyhlídku, tak úplně i ten konec je taky spoplatněný a ještě k tomu snad ovázaný ostnatým drátem. To úplně nenávidím, ale tak jsme tam teda nešli, no. Protože dobrý výhled jsme měli i z našeho hotelu. Co se týče toho, že jsme neviděli ty balóny létat nad oblastí, tak samozřejmě nás to všechny trochu mrzelo, avšak ta krásná krajina za to stála sama, připadali jsme si tady opravdu jako v pohádce. Ano, ty balóny by atmosféru trošičku dotvořily, ale opět je to jenom biznis a nám šlo i o tu historii. Musíme myslet pozitivně. Bazén jsme vyzkoušeli samozřejmě taky, i když voda byla docela studená, ale pokud chcete vidět fotky, máme je na svých Instagramech, který máte v popisku videa, tak se můžete mrknout. No a nám potom už nezbývalo nic jiného, než se vydat zpátky na cestu domů, takže jsme tady tímhletím docela luxusním minivanem odjeli. Při západu slunce jsme se rozloučili tady s tou nádhernou krajinou a celkově s Tureckem, které nás velmi překvapilo a moc se nám tam líbilo a už teďka víme, že se tam zase vrátíme. Tak jo, to už bude pro tady to video všechno, budu moc ráda za každý like, komentář a sdílení a snad se vám videjko líbilo. Mějte se moc hezky a zase příště. Ahoj!